Bába byla naštvaná. Už nevěděla, co si má myslet. Byla s tím splnil i druhý úkol. Když se doma vyptávala, kdo by mu mohl pomáhat, nikdo nic nevěděl. V noci na to mužka opět poslouchala. Stará pravila, buď rozumí čarování, co však není možný, anebo má šotka, který mu pomáhá. Ale zítra musí jezdit a to sotva vyhraje. To sotva vyhraje, zítra jezdit. Jakmile krátka vyslechla její řeč, pospíchal babičce na radu. A od ní ke svému mláčku. Ti tam musíš jezdit, řekla mi, ale nestrachuj se. První tým bude Drnča, druhý Treperembe. Aby se s tebou nemohli vysoko vnést, otoč okolo sebe tenhle červený šátek a budeš jako olovo těžký. Až nic slezeš, odskoč rychle. A když na tebe budou oheň házet, máchni třikrát tímto bílým šátkem a nic ti neuškodí. Ten třetí budu já. To ožot šátky za sebe, protože já ti neublížím. Na to krátka odešlo. Druhý den časně z rána zavolala stará milostína do dvora a kázala vyvést bílého koně. Na tom koni musíš zámek sedmkrát obět stuchem, pravila princové. Mile rád, jen jestli to kůň vydrží. Se šátkem kolem sebe ovnutím chutě vyskočil na bělouše. Ten se s ním sotva z místa mohnou a když kousek zakusal, padl v zemi. Milostí odskočí a když kůň počne zlostí po něm kopat a ohně plivat, máhne třikrát jiným šátkem a oheň. To je špatný, kůň řekl. Jestliže nemáte rychlejšího, bude to s jízdou špatně dopadat. Tu přivedli hnědého. Ale bylo to jako s první. Šarnice lbej sláru stekala a dala konečně přivez raníka. Prince tím hodil šát do sebe, vymrštěl trakovi a ten se s ním do pověstí vznesl jako pták. Jako pták. Sedmkrát zámek obě, sedmkrát jako pták. Jel kolem zámku kola, tady, tady. Lehonce, s milostínem kolem, pa, pa. Když sedmkrát zámek objel, spustil se zas do dvora. To je koníček, pravě milostín, když se s něho zhoupnul. Na tom je jízda jako na peručí. Papa běhala po dvoře jako zlá pláčí. Když viděla, že její naděje zmařena, jest! Zavřela milostína do sklepa, dala mu na stráž Drnču a Treperembe. Krátka by ho ráda vyslobodila, ale bála se prozradit. Neměla ještě tolik moci ze starou zápas. Šla se tedy k babičce poradit. V myšlenkách přišla však místo chaloupci k rybníku. Jste si jich šel ne mnou spát, jakoby není něco padlo. I sedla si pod stromek a šťastně usnula. Co ta oči zavřela, viděla před sebou paní zlenavě průsvitné závoje. Já jsem tvoje matka, řekla paní
jemným hlasem a sklonila se k ní. Chci tebe a milostí na odtud vysvobodit. Přičiň se, aby se jí co půlnocí zámku sem přivedla. Tady potom smočte prstem a perly ve vodě. A ukáže se vám loďka, do ní skočíte. Ať se kolem vás děje cokoliv, nebojte se ničem. Jak přirazí loďka, přeho vyskočte a jděte pokojně svou cestou. Nebo červenice nebude již nad vám mít moc. Na to jí vdechla políbení na tvář a zmizel. Vodní paní, serunku svou, ztracenou, polí byla na pár a zmizela. Tom krátka se probudila, nevěděla, byla-li to pravda, či byly to sen. Ale šla k babičce a prosila jí, aby jí poradila, co má dělat. Jen domů, řekla babička. A nějak ošit drnču a reprendu, aby se vzdálili. Co máš dělat, to bez toho víš. Ní teprve uvěřila krátka, že to byl opravdový sen. Se babičkou rozšehl. A odešla navždy z chaloupky. Na cestě, když ta přemýšlela, je jak by strážně od milostína odvrátila. Napadlo ji, že jsou tuze mysné. A toho také hned vyšla. Ach, holčičky, řekla, když k ní vyšla. Teď jsem byla u babičky a strojila večeřeň. Tak dobré jídelko jste opravdu ještě nejedli. Ty nám to říkáš, když to nic nebudeme mít. Proč ne? Babička vám oběma nejlepší kousky schovala. Můžete si plně jít. Co tě to napadá? Vidíš, že je tady zamřen, jako ho hlídáme. Však on vám neuteče. A tu chvilku nebuďte tak zle. Ho snad také ujídá. Měli sice strach před matkou, trnča s reprendou, ale vys nás vytěla. Odevzali věžně, vězně krásně a rychle odběhli. To si dáme. To se napadáme. A utíkali do bytce. Do chaloupky. Jakmile krátka byla jistá, že se nevrátí, otevřela milostínovi dveře, ani mu na jeho otázky neodpovídala a pospíchala s ním k rybníku. Když přišli ke břehu, smočila prsten a on perly a v okamžení houpala se před nimi ozdobná loďka. Oba do ní rychle skočili a v tom pod vodou zmizeli. To bylo ryb a vodní zvířátek kolem loďky, jen se hemžilo, ale žádné jim neublížilo. A tak pluli té loďce pod vodou. Kolik tak hodin pluli, nevěděli. Než loďka vyšla opět na povrch, najednou viděli, že jsou na moři. Růza krásnou vešla, když se ohlédla a spatřila druhou loďku za sebou. V ní seděli jednou plná červenice a veslovala. Jako šíp letěli po hodně mozka, ale babice jim už byla v patách. V tom se strhl náramý jistr moře burácov. Vlny jako domy přes loď se válely, najednou bylo ticho.
přistáli na břehu. Byti vyskočili a loďka okamžitě zmizela. Koukali se po moři, kam se stará poděla. Ale to nic jiného, nežli třísky ze ztroskotané loďky. Nepochybně, že jí víly roztrhali milostí. A krátka děkovali Bohu, že z takového neštěstí vyvázli. Děkujeme vám, bílé moře. Děkujeme vám, bílé věci. Že pomohli jste nám. A starou bábu poslali jste ke dnu. Děkujeme vám, bílý větru, bílý moře, že skončilo nám bábou jedovat honto. Dlouhý hoře, tak milosti na kráska děkovali Bohu, že z takového neštěstí vyvázli a putovali dále. Dlouho a dlouho museli chodit, než vlastně město, kde byl princ domovem. Konečně se tam dostali. Mezi královským městem a zámkem byla řeka. Přes ní byl most. Několik set kroků od mostu stál mlýn a u toho mlýna zůstala krávka s princem stát. Jimmy Davy, pravila kráska milému, dej mi mý perly a já tobě dám prst. Musíš ho mít, aby tě oči poznali. A ty se mnou nepůjdeš, krásko? Zdá se princ zarmoucený. Ne, já za tebou přijdu, až to neskážeš. Jedno mi však přislit, co dvakrát 12 hodin matku svou nebolíš. Uděláš-li to, bude s tebou dobře, brzy to uvidí. Jestli ne, budeš nešťastný. A Bůh ví, kdy se shledá. Těžko si se ale upřímně slíbil to své vysvobodilce. Ačkoliv nevěděl, co matce řekne. Na to se rozloučil, princ šel k zámku krásta ke mlýnu. Právě obcházel minář kolem, aby napravil to, co schází, když mu třeba krásta přistoupila. Pane otče, nepodsouval bys děvečku. Proč se ptáte, mladá? Že bych k vám šla do služby, kdybyste mě chtěla. Zajisté nejste o to, že u mne chcete sloužit. Máte pravdu, já přijádu zdaleka. Měla jsem jít do tetku, když mi matka a otec umřeli, umýmila jsem si, že k ní půjdu, aby mi nějakou službu zaopatřila. Na neštěstí je i ona mrtvá. Já se nemohu zpátky vrátit a musím si tedy sama službu hledat. Je mi vás líto, panenko, ale abych vám upřímně řekl, moje žena je tuže zlá a málo která divočka u ní 14 dní vydrží. Jestli nic jiného v srdci není, já se nebojím. Já umím všechno dělat, lehkou i těžkou práci a jistě se paní mlynářce zalíbí. Pojď teda se mnou. Když přišli do síně, přikolébala.